Takže odstartovala pátá jezdkyně a je to Natálie Tarabini, Chicago Boy, jezdecký klub Koloně, z dresu má 35,76 bodů. Takže dám na Ryzákovi Chicago Boy, odstartovala Natálka Tarabini. Je to šestiletý velkopolský valak po Arabien z matky Horda Potrol, majitelkou Darina Tarabini. Připraví se Marek Pokorný Hennessy 3 Verbna Racing, dále Vera Hovelková Ladaron a Jiří Maxera Desire. Máme tady Natálku Tarabini z Chicago Boy.